Jméno je Novotný Petr a jsem vlasový stylista, kadeřník. Dneska si řekneme konečně něco o mastících se vlasech a proč vlastně se mastí a jak tomu můžeme prvotně zamezit. Nežli si začneme plácat na hlavu jogurt a pivo podle rad našich babiček, tak bychom si měli vysvětlit, že nejde o to, že vlas může za to, že se nám mastí, ale může za to mazová žlázka pod koží. A máme několik faktorů a důvodů, které ovlivňují zvýšení mazivosti a ochrany našich vlasů. Tak prvotně to máme třeba hormonálně. Tomu nijak bohužel nezamezíme, ale ano, jsou určité léky, kterými se dají hormony regulovat. Potom je to samozřejmě nadměrné používání chemie. Je dobré hlídat si jako bioprodukty, ať se aspoň nějakým způsobem opět regulujeme. Potom je to nesprávná péče. Jednak je to dotýkání se neustále vlasové pokožky, která se potom snaží ještě více posílat mazu. Je to i nesprávné používání produktů. Někdo si koupí třeba šampon od jiné značky, kondicionér také od jiné značky nelze. Oni potom chemicky na sebe nenavazují a potom to neudělá to, co je napsáno na přebalovém letáku, jak šampon pomáhá ovlivnit maštění vlasů. Potom je to přesušení vlasů. To je také důležité, protože ty mazové žlázky používají svůj mas jako ochranu vlasu. A když ty vlasy budeme každý den umývat a přesušovat je, tak oni budou pouštět více mazu. Protože si řeknou, sakra, teď jsem tam poslala mas a oni mi to zase umyli, tak pošlu dvakrát tolik. Tak samozřejmě, pokud máte tady ten problém, tak je nejlepší si nechat tu hlavu trošičku zmastit. To znamená, že umývat si hlavu fakt jenom jednou. Pokud chcete, aby se vám nemastili, musíte si ji umývat jenom jednou v týdnu. Ano, bude to příšerný, třeba měsíc, dva. Někdo se z toho dostane za 14 dní, kdy si ta pokožka prostě navykne. A po tu dobu, samozřejmě musíme chodit do práce a tak dál, můžete používat například suchý šampon ve spray. Ten se musí pročesat, nanese se k hlavě, pročeše se, ten absorbuje mas. A vyčešete ho nebo ručníkem vytřete suchým ručníkem. Takže to je přesušení a špatná péče. Potom je to stres, tomu se taky moc nemůžeme vyhýbat, ale bylo by to dobré, aby se nám nemastila hlava. Potom to jsou genetické dispozice, které už prostě máme, ty taky moc neovlivníme, že? Potom je to vysazení antikoncepce. Stává se to hodně často, že po vysazení se právě dějí různé hormonální změny. A pak je to strava. Tu už sami ovlivnit můžeme, pakliže některé věci jíme, pakliže ne, máme smůlu. A prvotně je to cukr. Hlídat si vysoký glykemický index. Ten totiž může taky částečně za to, že se nám zvýší mazivost vlasu, protože pakliže sníme něco sladkého, tak slinivka začne vytvářet chemický proces, kdy se snaží odbourat ten cukr z těla. A bohužel v návaznosti na to se nám zvyšují i naše hormony, abychom lidem voněli a byli sexy, ale bohužel to zvyšuje i mazivost žlázek, kterými to pyžmo vlastně jde ven. No a mastné vlasy už nejsou tak sexy, že? No, potom máme vitamin B2, to je riboflavin, a B6, to je pyridoxin, například v rybách, fazolích a podobně. Můžete se podívat do různých tabulek B2, B6. Potom je to zinek. Zinek se dostává z potravy také těžko, je ho málo, na to, že ho potřebujeme hodně, tak pokud bychom to chtěli vzít stravou, tak to jsou třeba ořechy, červené maso a ústřice. Už vidím, jak si každý den jdete pro ústřice a melete si kilo ořechů. Ale jsou tady proto dobré produkty, které si můžete nakoupit v každé lékárně, třeba je to Biosil Plus. Ještě ukážu tady. A ten doporučuji už nějakou delší dobu svým klientkám přes 10 let. Oni i rostou rychleji, že vlasy potom. Jo. Co dále? Vlasy
pokud se nám opravdu mastí a jsou vysoce mastící, tak bychom neměli používat tvrdé šampony. Stačí dětský, jak už jsem doporučoval, navrací pH, uklidňuje pokožku a prostřídat to pokud možno marockou lávou. Ono se o tom neví, přišlo to z Afriky před 1000 lety, ale každý wow, což je marocká láva? Někdo tomu říká marocký jíl, jo, můžete mít různé, také uhlí se tomu říká různé názvy, ale je to prostě marocká láva, která se míchá 2:5, dvě ložičky ku tuším 5 deci vody horké nebo teplé, smíchá se to a blatíčkem se potom vytírá jenom pokožka. Pomáhá to i na mastící se pleť, když má někdo aknozní pleť nebo moc mastící se, tak jsou i mýdla z marocké lávy. Je to šetrný, je to nejjemnější šampon, který může být, je to eco bio a hlavně tam nejsou ani ty tenzidy, takže si to nepohrává ani s naší jako suchostí, pH. Je to v podstatě mírně manuální práce, kdy se fakt jako ta láva snaží odebrat všechno pryč. Blbě se vyplachuje, takže déle vyplachovat. Nepoužívat při vyplachování u mastících se vlasů horkou nebo teplou vodu. Opět začnou nám mazové žlázky pulzovat a znovu, i když dodržujete všechno to, co jsme si teď řekli, tak je v čudu. No a samozřejmě to poslední, nesušit tím teplem, nechávat je samovolně proschnout a když už musíme použít fén nebo horký vzduch, tak nedávat to prostě k té pokožce, protože odtamtud nám jde ten problém s mazem. Toť vše, nezapomeňte sledovat Facebook a Instagram Petr Novotný kadeřník. Těším se na příště.